Bydlení není jenom otázka místa, kde zaparkujeme večer auto, složíme hlavu a ráno se nasnídáme. Bydlení je kus našeho života. Je to prostor, ve kterém chceme mít dostatek soukromí a klidu na to, abychom mohli trávit čas s našimi blízkými, s rodinou a s přáteli, abychom se mohli v noci v klidu vyspat a abychom mohli na tomto místě tvořit, odpočívat, relaxovat a třeba i trochu pracovat. Pojďte se mnou dneska podívat na jeden dům, který parametry takovéhoto kvalitního bydlení splňuje, který je nadstandardně postavený a vybavený. Tento dům je nyní k prodeji. Dům se nachází v obci Všeruby, asi 10 minut jízdy od kraje Plzně, zhruba 10 kilometrů. Stojí na velkém, skvěle udržovaném pozemku. Okolo toho pozemku je zděná zítka. Za mnou je dřevěný domeček se saunou, jezírko a je zde přivezeno asi 280 tun kamene, ze kterého je vyrobena tahle pěkná skalka. V tomhle dřevěném domečku, který má střechu z modřínového šindele, je sauna. Ten domeček je podsklepený. Dole ve sklepě je písková filtrace na vodu tohoto jezírka. A toto jezírko je koupací. A je přímý vstup do toho jezírka rovnou ze sauny. Tahle zadní část zahrady poskytuje úžasné soukromí, působí uklidňujícím dojmem a je to skvělé místo pro relaxaci. Dům je postaven v nejvyšším standardu kvality, je v horním patře o dispozici 5+KK a ve spodním patře je veliká garáž a řada technických místností. Tak se pojďte podívat dovnitř. Dům byl zkolaudovaný v roce 2017 a majitelé na jeho stavbě skutečně nešetřili. V tomto patře, které je na stejné úrovni jako zahrádka a jezírko se saunou, je dispozice 5+KK zhruba o užitné ploše 200 m čtverečních. Teď momentálně se nacházím v zimní zahradě, která je osazená těmito kamny a vinotékou. V prostoru obývacího pokoje a kuchyně bych se rád trochu pozastavil. V kuchyni je veliká, prostorná a moderně vybavená kuchyňská linka. Je osazená spotřebiči, trouba, mikrovlnná trouba, lednice, varná deska, myčka a důmyslně skrytý vysavač na smetí tady ve skřínce. O příjemnou pohodu se v obývacím pokoji postará tento krb, ze které jsou rozvedené rozvody teplého vzduchu do domu. A pro navození dokonalé relaxační pohody zde v obýváku je tady nainstalovaná profesionální projekční technika JVC s reproduktory Bose. V domě jsou nainstalovaná plastová okna s trojskly a zateplenými profily a za každým oknem je předokenní žaluzie. Tyto předokenní žaluzie navozují v létě příjemný chládek a zvýší bezpečnost celého domu. Mimochodem, v celém domě jsou nainstalovaná pohybová čidla a live kamery. Z obývacího pokoje vede chodba, která zajišťuje vstup do dalších pokojů. Tato chodba je osvětlena jak LED světly, tak i dvěma světlovody, které sem přivádějí denní světlo. V téhle designové koupelně bych vám rád ukázal tuhle pěknou vanu s moc hezkým vodovodním kohoutkem a zároveň důmyslný schoz na prádlo, který ústí do spodní místnosti k pračce a sušičce. V ložnici je samostatná koupelna se sprchovým koutem a toaletou a také šatna. Dveře v celém domě jsou značky Sapeli, mají zapuštěné 3D panty a tím pádem jsou všechny tyto dveře bezfalcové. Topení tady v horním patře je řešeno podlahovým vytápěním, které je rozvedeno po celé ploše tohoto obytného patra a zároveň je zde rozvedený dvoumotorový centrální vysavač. Tady ve spodním patře je spousta prostoru. Hned za vstupními dveřmi je velká garáž. A tady za mnou jsou vstupy do dalších místností. Například do koupelny, která je tady.
potom do místnosti s trezorem, do další místnosti, kde je umístěná pračka a sušička, skladová místnost a další veliká místnost, ve které je možné udělat například posilovnu nebo dílnu. Tenhle dům je dokonalé místo k relaxaci, k bydlení a k odpočinku a zajišťuje dostatek prostoru i pro velkou rodinu. Do tohoto videa se nevešlo všechno, co bych vám chtěl o domě říct a ukázat. Proto se přijďte na dům podívat, navnímat si logiku celé stavby, materiály a hlavně vaše pocity. Jmenuji se Jan Štěpánek, jsem spolumajitelem realitní kanceláře Taurum a tomuto domu hledám nového majitele, kterému bude tento dům dělat velkou radost. Zavolejte mi nebo napište, potkáme se tady a já vám umožním prožít si dům na vlastní kůži.